kapitola 0 až 20b, strana 2. Jdeme na první cvičení. Čti, prohlížej, spočítej a vyber. Kolik kuželů je namalováno na obrázku? Aha, takže toto geometrické těleso, které si tady pochutnává na, tře, na třešních, je kužel. Takže spočítáte, a no to není nic těžkého, s tím vám nemusím radit, vyberete a budeme pokračovat na druhé cvičení. Tak, druhé cvičení. Přečteme zadání. Prohlížej, spočítej a napiš ovál. Aj geometrická tělesa a všechna, která jsme se zatím učili. Zopakujeme si je. Červený, to je krychle. Žlutá, koule. Zelený, kvádr. Ž oranžový, jehlán. Modrý, válec. A tohle je to nové, kužel. Fialový kužel. No a tady je napsáno, že na tomto obrázku je 15 kuželů. Tak já to zkontroluji, jestli tam není náhodou chyba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Je to dobře. Dál mám počítat modré kužele. Mně se to ale po jednom nechce počítat. Ale tady těch tyhle ty kužely, těch je úplně stejně jako těch fialových a těch bylo 15, tak já k ním přidám ještě tyhle ty 3, 16, 17, 18 a mám to. Modrých kuželů je 18. Žluté koule. No tohle to se mě už teda vůbec nechce počítat po jednom. Já, ale jsou tady pěkně narovnané po dvou. Já toho použiju. Takže 2 a 2. 4, 6, 8. 10, 12, 14, 16, 18, 20. Fajn. A máme počítáno. Tak s dalšími geometrickými tělesy a jejich počítáním si určitě poradíte sami. A jdeme na třetí cvičení. Tak zase si přečteme. Čti a vymaluj. Takže si přečtu domaluj do 17 oranžových jehlanů. Tak kolik jich tady už mám? Je tady klečára a to mě věstí to, že by jich tady mohlo být 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ano, je to desítková čára, která nám zavírá desítku. Takže já jich tady mám 10, tady mám za úkol do 17.

11, 12, 13, 14, 15, 16. Tak já si myslím, že ani tohle není na vás tak obtížné, takže ten zbytek doděláte. Takže jsme si představili celou stranu dvě.